Takže čau lidi. My jsme tu opět s kámošem a jak jsem vám posledně ten díl stopl, to bylo proto, že tam naběhlo úplně hodně halda úplně zombiků. To byla hrůza. To jsem nemohl dát jednou rukou to, abych držel mobil. A tak jsme je zabili a sebrali jsme si bunkry. Sebrali jsme si to, postavili jsme si bunkry, sebrali jsme si nějaký nový oblečení a teď náš kámoš tam hlídkuje a my jdeme dál pro jednoho kluka do tamhle těch baráků. Slyšeli jsme, že tam jeden je. To ještě nezná můj kámoš, že já zase to byl můj kámoš a můj sestačko, to byl takový... Au, fuj, to je hnus. No, dořekni to. On mě, já jsem ho chtěl opučit, že to fakt byl učovat, tak doufám, jak pro něj půjdem, že se už polepší. To doufám. Potřebujeme nějaký kámoše. Hele, ty jde za náma. Já se nechci moc otáčet. Země! Je mrtvej, dobrý. Hele, já počkám s kamerou před barákem. Nalezá ty zombie. A ty pro čtvrtého kámoše. Jo? Jo? Ty ho znáš, tak já budu tady, zatím se někde zakempím a budu. Já jenom řeknu, že tady je říct, že tam je můj kámoš, který ho nezná. Tak jo, tak zatím. Já má tam fakt velký zástředy. Tak zatím ti. Hlavně klepej, zvonky jsou na nic. Jo, já budu opat. Jdi. Ty vole, to je hrozný s nima. Jak se chtějí zjevnout. Mám už jen pár zásobníků do uziny. Si musel potom dojít do doupěte. Ty vole. Proč nějak dlouho se to žádný zombík neobjevil. Ty vole. Jo. Jo. Já jsem tu zakrydoval pár zombíků. Ale tak lidi, já vám to teď stopu a přijde ten kámoš, protože teď to bude docela asi hardcore, tak vám to asi zapnu. Tak čau.